V dnešním rozhovoru pro Happyends.com si budeme povídat tady s Michalem Schreierem. A Michal Schreier založil nebo spolu založil firmu Studio InMind, která ve své době byla, ta firma byla ve své době lídrem ve vývoji mobilních aplikací a následně koupil Avast. Michale, ty už tenkrát jsi dal jako vy funkci Chief Happiness Officer, tady to mám radši napsaný, bych to říkal správně, takže mohli bychom říct, že byste dalo přeložit jako ředitel štěstí té firmě. A následně, když vás koupila, nebo když jste se spojili s firmou Avast, tak jsi tuhle funkci udržel a vlastně v této velké firmě si pokračoval v této funkci. Co dál děláš? Pořádáš konferenci Happiness at Work a ta bude teďka... Spolupořádáš a budete ji pořádat teď 10. října v Praze, jestli se nepletu, takže to může být pozvánka pro vás, jestli chcete zjistit něco víc o štěstí v práci. A dál provozuješ blog štěstívpráci.cz, takže můžeme říct, že o štěstí toho víš opravdu hodně. A čím víc vím, tak tím víc vím, co nevím, takže spíš ano. Vím, čím dál míň. A štěstí je právě to, o čem si teď budeme povídat pro web Happyends.com. Takže já začnu tak, jak začínám většinou, protože aby jsme věděli, o čem se vlastně bavíme, musíme si upřesnit názvosloví. Takže mě bude zajímat, Michale, co pro tebe vlastně štěstí, co to znamená? Není to muška jenom zlata, což napadne každého tady v Čechách, že jo? A ještě vždycky říkám, že u nás s tím štěstím to je komplikovanější v tom, že máme stejné slovo pro štěstí jako happiness a štěstí jako luck. Že? Když někdo vyhraje ve sportce, tak říká, že má štěstí, ale to je něco úplně jiného, než co já mám schované za tím pojmem štěstí. A pro mě to štěstí je takový ten vnitřní pocit, že věci jsou tak, jak mají být, že to jde správným směrem, já dělám to, co mám dělat a se uplotním to, co umím na tom správném místě. A když se tady tyhle různé parametry potkávají dohromady, tak potom vzniká ten aktuální pocit štěstí, že to není to až takové to racionální hodnocení toho, jak se mám. To já mimochodem dávám trošku jako do kontrastu rozdíl mezi štěstím a spokojeností. Tak jak to možná třeba podle Kahnemana, že jo, tam se dá dívat na to, jak mozek funguje dvojím způsobem a jedna jeho část je taková ta emocionální rychlá a taková ta, to, jak se cítím teď a tady a to je pro mě to štěstí. Ta druhá část, jak on říká, systém 2 v mozku, Thinking Fast and Slow je knížka, kdo to moc hezky popisuje, myšlení rychlé a pomalé v češtině. Tak ta druhá část, ten druhý systém mozku podle Kahnemana je takové to racionální hodnocení těch situací a té životní situace toho, jak to mám. A to je tam spíš spokojenost, to je něco trošku jiného. Mm-hmm. Jsem to trošku zkomplikoval ještě. Ne, výborně. Ty jsi naopak zodpověděl další otázku, kterou jsem pro tebe měl, co pro tebe znamená ta spokojenost, takže si mě malinko předběh. Ty hodně řešíš štěstí v práci. Vidíš nějaký rozdíl mezi štěstí, tak jak jsme si teďka o něm povídali, řekněme tím dlouhodobým, nebo tím, jak říkal, ten pocit, že všechno je v pořádku, že jsi tam, kde máš být. A štěstím v práci, jako tím osobním a pracovním, vidíš tam nějaký rozdíl? Právě že ne. A to je vždycky častý námět debat, že se řeší často ve firmách work-life balance. A já říkám, že to je úplně špatně, že to nemůžeme takhle se na to dívat, protože to naznačuje, že je work a life a jsou to dvě oddělené věci, které musíme dát do rovnováhy. Ale blížší mi je, jak se občas používá work-life integration, že to je prostě jeden život, jedna věc. Mm-hmm. Já vždycky říkám, že právě se na ten život nemůžeme dívat, nebo na tu práci dívat tak, že to je to místo, kam člověk ráno přijde, obleče si tu svoji roli a nějak tam těch 8 hodin protrpí nebo něco dělá prostě a pak najednou padla, že jo, v 5 večer nebo v 7, nebo když člověk odchází, shodí tu roli a najednou už není ten pracovník, ale je zase ten člověk a je to úplně něco jiného, než ten, kdo přišel domů, tak to prostě není. Ten člověk, který přišel ráno do té práce, tak toho tam, to, co se děje v práci, nějakým způsobem ovlivní, potom odejde ten stejný člověk zase domů a odnese si tam některé věci z té práce a naopak to funguje úplně stejně. Takže když se člověku děje něco těžkého v rodině, doma, nemoci, cokoliv, tak nemůže přijít do práce a být absolutní profesionál a dělat, že se nic nestalo. To prostě se přelevá jedno do druhého. A právě proto mně přijde tak důležité to štěstí v práci. Protože já vždycky na přednáškách říkám, že no se to nezdá, ale v práci strávíme zhruba 80 000 hodin v životě.
což je vlastně třetina života, že jo, našeho bdělého života ještě víc, jo. Protože ten čas v práci je druhá nejčastější činnost, kterou v životě děláme hnedka po spánku. Takže největší část bdělého života je to, co strávíme v práci. A proto si myslím, že když se zaměříme na to štěstí i v práci, nejenom mimo práci, tak můžeme dosáhnout daleko lepších výsledků nebo nabrat daleko širší kontext, protože tím, že tam strávíme tu třetinu života, 80 hodin, tak nás to rozhodně nějak ovlivní i mimo tu práci. Mm-hmm. Takže já jsem si s kamarádama, s kolegama, jsme si vybrali tady tenhle směr, jakože ostatní, ale to zase nemůžu říkat ostatní, ať řeší to doma a my řešíme to v práci, protože jak jsem říkal, je to prostě jedna věc. No. Mm-hmm. Vlastně říkáš, že se zaměříme na to štěstí v práci, tak mě zajímá, jak se jakoby zaměřuješ na to štěstí. Znamená to, jakože musíš na tom nějak pracovat? Tak, musíš a musí každý z nás, no, přesně tak. A to je vždycky pro nás další námět vždycky povídání ve firmách je, že občas to lidi mají třeba tak OK, tak tady máme nějakého, občas bývají happiness manažeři teďka třeba ve firmách, tak já se budu dělat dál tak, jak to mám, ale ten happiness manager se postará o to, abych já byl šťastný, ale tak to není, že musí každý sám něco dělat, ale může k tomu nějak ta firma a to prostředí v ní přispět. Ale vždycky se říká, že to je jakože dvousměrka, že to není jenom tak, že by firma připravila všechno a nakoupila banány a fotbálky, to je přesně to, co právě nefunguje na ten pocit štěstí opravdu. A pak já jenom pasivně přijdu a budu přijímat to štěstí a tím to všechno bude fungovat, tak to není a nebude určitě. Sám toho víš mnohem víc o tom, jakože člověk musí začít vždycky u sebe a začít se dívat na to, jak on vnímá svět, protože to je to, co ho ovlivňuje úplně zásadně nejvíc. Což je vlastně ale dobrá zpráva, že až tak nezáleží, že daleko větší vliv má můj pohled na věci, než ty věci, jak se dějou mně. Dobře, teď se zeptám spíš přímo na tebe, než to, co vlastně konzultuješ ve firmách. Zeptám se, jaký nástroje k tomu používáš, to, aby jsi udržel nebo dosáhl toho vyššího štěstí. A zároveň, jestli jsou rozdílný pro tu práci a pro doma. Myslím, že ne. Já tam nemám žádný rozdíl. Takže ty stejné věci, které zkouším si já na sobě, ať už doma nebo v práci, tak ty stejné fungují kdekoliv jinde. A jaké ty nástroje teda používáš? Tak, no, já vždycky se snažím největším obloukem se dostat k těm nástrojům, ať se spíš bavíme o těch principech, protože pak už pro každého budou fungovat nějaké trošku jinačí nástroje. A ty principy, jakože z vysokého pohledu já vidím tak, jakože to štěstí naše v životě ovlivňují v zásadě tři věci. Mm-hmm. A to jsou na jedné straně možnost mít nějaký dopad, dělat nějaké smysluplné, moc produkovat nějaké smysluplné výsledky, být součástí něčeho, co mi dává smysl. Uh-huh. Na druhé straně mít nějaké naplněné vztahy, mít blízké lidi, sobě blízké lidi. A na třetí straně možnost nějakého růstu a učení se nových věcí a posouvání se kupředu v tom, co se kolem mě děje a v tom, jaký já jsem a co dělám. A tyhle tři věci, když na nich pracuji na všech třech, tak potom teprve to začíná fungovat všechno dohromady. A teďka jak na tom pracovat, jo? Tak nebo největší téma možná můžou být ty vztahy a na těch se dá pracovat milionem různých cest, ale samozřejmě to začíná od toho budovat si takovou tu psychologickou bezpečnost s lidma, kteří jsou mi blízcí, moc mít lidi, kterým se můžeš otevřít s nimi i těžká témata, pobavit se o tom, jak to člověk má a jít opravdu do hloubky těch vztahů a opravdu budovat ty pevné vztahy. Ostatně ty největší studie, taková ta harvardská studie, která už desítky let, že jo, monitoruje nějakou skupinu lidí a měří to jejich štěstí, tak ti, kteří v tom štěstí rostou nejdál, tak jsou ti právě, kteří mají dlouhodobé, trvalé a hluboké vztahy mezi sebou. Hezký příklad, třeba můj oblíbený na štěstí doma, třeba nebo mezi lidmi, ale i v práci, je takové oblíbené cvičení, nevím, kdo první designoval, ale jmenuje se 36 otázek, nevím, jestli si to někde zaznamenal. Tohle zrovna neznám. Určitě doporučuji, když se dá do Google 36 questions, nebo i v češtině se to určitě několikrát vypadne 36 otázek, to je fakt jednoduchoučké cvičení, které funguje tak, že to je 36 otázek, které sestavili tým psychologů na základě let studií, jo? A ty otázky jsou rozdělené do 3 bloků po 12 otázkách. A každý z těch bloků jde čím dál do větší hloubky. A tohle cvičení konkrétně se dělá tak, že si člověk sedne s druhou osobou, ze kterou se chce ponořit trošku do hloubky, a vezmou si postupně otázky z každého bloku, na každou si dají 15 minut a každý z nich odpoví na ty jednotlivé otázky. Člověk se nedostane ke všem otázkám, ale díky tomu, že postupně od takových jako porodnějších otázek se noří hloub a hloub do jako osobních a hlubších věcí, tak během těch 3/4 hodinky, 3x15 minut, se opravdu
člověk dostane až jako překvapivě hluboko, jenom tím, jako, že postupně jako se dostane tam a nezačne rovnou tlačit na pilu tím, jako, že jdeme do těch těžkých, hlubokých otázek. Já jsem to konečně potom, co to nějakou dobu propaguju, někdy loni jsme si se ženou sedli a dali jsme si tu 3/4 hodinku a byl to neuvěřitelný boost v tom, jakože jsme, člověk jen tak, že se dvěma dětma, člověk jako nemá úplně čas si fakt sednout a jít fakt do té hloubky, protože se řeší nějaké operativní věci a co se bude dít a škola, školka a tohle všechno. A pak, když jsme si fakt ten čas dali a šli jsme do té hloubky, tak nás to oba posunulo na dlouhou dobu, jakože do těch do hlubin dál. A úplně to stejné jsme si potom s kolegama v práci sedli a řekli jsme si, tak pojďme si to dát taky, pojďme do té hloubky, nebojme se. To je hrozně zajímavé to, co říkáš, tak to pozoruji na jiných lidech, kromě toho i na sebe, že vlastně člověk, i když ty věci ví, některý ty nástroje, tak na sobě to zkusí až vlastně o hodně, hodně později a musí se k tomu dotlačit, takže to není tak jednoduchý se k tomu dostat, tam je určitá rezistence k tomu. To určitě, no. Já se snažím jako vždycky to na sobě zkoušet, než to začnu nějak propagovat, ale to jsem četl už tolikrát, že jsem to i posílal dál, ale říkal jsem si, už to musím zkusit a pak jsem několikrát a funguje to, je to první jednoduché cvičení třeba na ty vztahy nebo nástroj. Máš nějaký nástroj třeba na ten smysl? na smysl, tak to, na to nemám nějaký, nebo jako dotazníky by se asi našly, a je hodně nástrojů, takové ty Barrettovy testy, kde člověk má nějaký seznam věcí, které si projde a postupně z toho vyřazuje a pomůže mu to trošku si vycizelovat to. Tohle se jmenuje Barrettův test, se určitě najde někde na internetu. A nebo různé jiné dotazníky, třeba od Seligmana, jak on tomu říká, o osobních hodnotách, taky to je 21 otázek, kde si člověk odpoví, ono mu to pak pomůže trošku ho nasměrovat. A vlastně to jsou nástroje, které asi fungují, a není to nástroj, který bych jako každý týden si sedl a teďka si to projel. Párkrát jsem se k tomu dostal, párkrát jsem si to projel a jsou to spíš věci, které člověka navedou k tomu, aby opravdu o těch věcech přemýšlel, což kde to vůbec začíná, na tom si uvědomit, to, jak to v životě mám a čeho chci dosáhnout a kam chci směřovat a co je pro mě důležité a potom zkusit systematicky pracovat právě na těch věcech, které jsem se takhle učil. Co já třeba používám systematicky opravdu je, že si dělám každý měsíc měsíční shrnutí, takové ohlédnutí, takže se vždycky prvního se podívám, mám sepsaných takových pár otázek, na které si odpovídám každý měsíc, co se mi ten měsíc stalo a co se mi povedlo, s kým jsem se potkal, kam jsem se posunul, co jsem se naučil a mám tam i 3 otázky, co bych chtěl dosáhnout za 5 let, co je ta jako velká 5letá vize, co konkrétně k tomu udělám tento rok, abych se k tomu 5letému cíli dostal a co jsou 3 věci, které udělám ten nejbližší měsíc, abych se pokročil k tomu ročnímu cíli. Takže vlastně, to jsem si uvědomil až teď, že docela pravidelně používám tady ten nástroj na oprášení si toho smyslu, proč to vlastně dělám, abych věděl ty věci, které pak dělám denně, k čemu směřuju a k čemu jsou vlastně dobré. No. Člověk se strašně snadno zakope v takové té operativě a odpojí se od toho, jako proč to vlastně dělá a tam přesně se to rozpadá a přestává mu to dát všechno smysl a začíná z toho být špatný a vyhořelý, že jo, nejenom v práci. Používáš i nějaký nástroj na to, aby ses udržel takové té psychické pohodě a dobře naladěný? Tak ten základ, na kterém pracuju a budu vždycky pracovat, je nějaký přístup mindfulness. No to si zase určitě tady měl na povídání daleko lepší experty než já. Já zase dlouho jsem četl o meditacích a věděl jsem, co to dělá z pohledu fyziologie nebo biofyziky v mozku a co se děje, že jo, a proč je to dobré. Člověk si musí objevit tu cestu k tomu, musí přijít na to, jako, že to nenutně musí být spojené s buddhismem nebo nějakým náboženstvím nebo něčím takovým. Pro mě taky ten přístup mindfulness je spíš skrz ten západní přístup, že to je pro mě trénink mozku a trénink toho, abych uměl vnímat věci, jak se dějou teď a tady, abych uměl víc vědět, že co se děje teďka kolem mě, zrovna v téhle chvíli, abych si to uměl nějakým způsobem užít nebo se k tomu nějak postavit. Takže já jsem pořádně jsem s mindfulness začal tak před 2 roky, tomu jsem samozřejmě používal ten opravdu nástroj, aplikaci Headspace v mobilním telefonu, kde se člověk jenom dá sluchátka a má řízenou meditaci na určený čas, který si sám vybere. Tam jsem si prošel, asi rok jsem to používal s nějakýma přestávkama a teďka už si vystačím jenom s hodinkama a snažím se. A teď se mi to zrovna daří, teď jsem mě zrovna chytil v období, kdy mám asi 30-denní šňůru, kdy jsem nevynechal, že si ráno na těch 15 minut sednu a pracuji s dechem. Není to nic v úzkách víc, byť i to samotné soustředí se na ten dech a na výdechy a na dechy je dostatečně náročné na to, abych viděl ještě mnoho let na to, abych se to opravdu naučil, ale to je pro mě ten nástroj, u kterého to všechno končí a začíná. No. Protože pracuje právě, trénuje tu mysl k tomu, aby byla víc tady a teď. A to štěstí, jak jsem říkal, se podle všeho, co já jsem tím četl, vychází z toho tady a teď, jak se to děje teď. A
takže aby se to potkalo, tak je potřeba. Pozoruješ vyloženě na sobě nějaký výsledky za ten rok, dva? Myslím, že jo, no. Nemůžu říct, že bych rok, dva pravidelně meditoval. Mm-hmm. Můžu to říct teďka o posledních pár měsících třeba. A myslím, že jo, no, to je obzvlášť, že třeba když člověk má ty dvě malé děti, tak tam jsou občas krizové situace, mm-hmm. že jo, kdy člověk by vyletěl z kůže, ale myslím, že teďka na sobě i pozoruju, že i když jsem v těch situacích, kde bych jinak jakože zakřičel a pak toho litoval a pak se šel kam omluvit, tak si to uvědomím dřív, než se to stane zbytečně a popřemýšlím, jak to je, co se vlastně děje, proč se to ve mně děje a zkusím to nějak líp uchopit tu situaci, než ji řešit emocionálně zbytečně. Mm-hmm. Ty jsi tě zeptal teďka na takovou otázku, ty jsi zmínil v jednom rozhovoru, že štěstí je pro tebe něco jako umění respektovat každého člověka v jeho aktuální životní situaci a emočním rozpoložení. To je taková zajímavá větička, tak jsem se chtěl zeptat, jestli bys to složitě, mohl trošičku rozdělit. Obdivuju sám sebe, ale určitě jsem tím myslel z pohledu té firmy, tuším, že to bylo z pohledu práce. Ano, bylo z pohledu práce. A mířil jsem určitě k tomu, že je potřeba, že to není o tom, to štěstí v práci třeba nebo kdykoliv jinde, za mě není o tom, jako že štěstí v práci pozná podle toho, že všichni pořád jsou s úsměvem u ruchu guchu a skáčou tam a objímají se pořád v kuse a svítí všichni jako celý den jako po všech stránkách, ale to spíš o tom, přesně jak jsi mě hezky citoval, o tom respektu vůči tomu, jako že člověk je trošku komplexnější než jenom nějaký zdroj, což jako občas ve firmách jsou, že human resources, a proti tomu boju, snad jsem ti nevzal teď nějakou další otázku. Je to můj velký boj, že nechci, aby se říkalo human resources, ale human relations v té práci, když už tam musíme mít to HR. A je to za mě o tom respektovat toho člověka, protože, jak jsem říkal, ty emoce nás prostě ovlivňují v tom našem rozhodování, možná víc, než si myslíme, o tom taky krásně píše ten Kahneman ve svých studiích a knížkách. A zkrátka, když někdo zrovna má špatný den, ale my jako organizace jsme připraveni k tomu ho akceptovat, že teďka mu není dobře a teďka prostě potřebuje dělat nějaký ty práce a je mu líp, když si sedí v koutku a něco si tam dělá a soustředí se na něco, radši než aby tady s náma teďka seděl u kafe a povídal si, tak tam to právě začíná, no, jakože bereme toho člověka se vším všudy. Já právě proto teďka čím dál častěji než štěstí v práci, ono začínám říkat, že to je o budování lidských firm, ve kterých bereme lidi jakože jako více rozměrné osobnosti, než jenom jako ruce a nohy a hlavy. No. To byste si o tom mohli povídat třeba i s Tomášem Heislerem, že on vlastně má tu slušnou firmu. To jsme si už najednou povídali. To by mohlo být hodně zajímavé. No, mě to právě zaujala tato otázka, hlavně v tom kontextu toho respektu k jiným lidem a toho štěstí. Jestli tam je nějaká souvislost mezi tím, když já budu respektovat lidi kolem sebe takový, jaký jsou, jestli mě to přidá vyloženě. Myslím si, že jo, protože pokud je nerespektuju, tak pak mám často pocit, že oni třeba dělají něco mě na schvál, nebo dělají něco, aby mi ublížili, ale často právě, když člověk se podívá na ten kontext toho člověka, na tu jeho aktuální situaci a zkusí zamyslet, proč to tak je a respektovat ho se vším všudy zase znova, tak často člověk uvědomí, jakože tam, že ta moje reakce třeba na to naštvání, na to, co on mi teďka zrovna řekl, tak vychází spíš ze mě a z toho, jak já vnímám to, co mi řekl, než z toho, co on ve skutečnosti jako chtěl říct, protože jeho úhel pohledu je nějaký jinačí a on je zrovna v jinačím kontextu. No. A samozřejmě respektování je pro mě velké téma i v rámci výchovy dětí, že jo. Mm-hmm. Legendární knížka Respektovat a být respektován, paní Nováčko, nevím, jestli si zachytil, ale moc doporučuju, jestli si říkal, že máš taky nějaké prcky, tak to je rozhodně pro mě Bible přístupu k dětem, kde to vychází samozřejmě už v tom dětském věku, o tom, že i to jsou malí lidi, které potřeba respektovat a budovat si vzájemný respekt a ne snažit se být jako ten silný, který určuje co a jak. A tak to je pak i ve vztazích mezi dospělými nakonec, no. Že nejlepší lídři jsou ty, kteří respektují svoje zaměstnance, svoje týmy a kteří rozumí tomu, co se tam děje a proč. Mm-hmm. Co se týče té firmy, už od začátku vystala jedna otázka. Vlastně se snažíte, a bylo to, aby ty zaměstnanci v té práci byli spokojenější, aby tam byli šťastnější. Ale mně vždycky přišlo, že jako my lidi vlastně většinou máme největší problém zjistit vlastně, co nás dělá šťastný jako nás samotný. Tak mě zajímá, jak vlastně přistupujete k těm lidem, když třeba oni ani sami to nevědí a kolikrát ani nechtějí vědět, co je dělá šťastný, jak vlastně jim z druhé strany vlastně to štěstí budujete. Když nechtějí, tak jim často není pomoci, ale vždycky mě baví, když někam přijdu na přednášku. Já sám jsem původně studoval computer science, že jo, programování.
programování tady na Matfizu, takže já sám jsem programátor, matfizák. A pak často přijdu někam do firmy třeba podobných IT lidí, jako jsem já. A ty obzvlášť jako jsou pro tady ten pojmům jako štěstí v práci, jako hnedka vyhraní, že to jsou nějaké jako, že EZO věci, které do práce nepatří. A pak já tam přijdu s tím mojím povídáním a vytáhnu ty studie, které ukazují, jak to opravdu, jak fungují ty pochody v mozku a že tam máme nějaké hormony, které něco ovlivňují naše chování, což je jako i vidět na přístrojích, že jo, co se tam přímo děje a že když je stres, takže že se něco produkuje v té hlavě a že opravdu to je nějak jako fyzikální věci, které tam nebo chemické věci, které se tam v hlavě dějou. A potom přicházíme k tomu, jakože oni uznávají, OK, tak na tom možná něco bude a teďka je otázka, jak jim ta firma může pomoct k tomu, aby vykročili směrem k tomu jejich vlastnímu štěstí v práci nebo doma. No. A tam myslím, že často to je o tom, jakože první krok je, aby firma nebránila té možnosti, aby se člověk začal posouvat a potom, když se v té firmě začne něco dít a začnou tam bojovat nástroje třeba, které pomůžou lidem jít víc do hloubky, bavit se nebo si už třeba být upřímní mezi sebou a být natolik otevřením vzájemně, že, jo, že si můžeme sdělit to, jak to teďka v životě máme, tak pak to může mít dopad na ty lidi, že si začnou uvědomovat, že tyhle věci, když se dějou kolem nich a oni se do nich zapojí, tak najednou se cítí nějak líp a něco se děje. A když si s těma lidma řeknu věci, jak jsou doopravdy a nesnažím se hrát na čtyři strany, že jo, a dělat, jak to není, tak ubere to jednak hromadu času na nějaké office, jak se tomu říká, politikaření a na druhou stranu to posune i mě osobně. No. Mm-hmm. Teď jsem jako to vzal široko, tak když tak klidně si myslíte i znova a to zkusím ještě vzít z druhé strany. Pojď, odstoupím o to zase kousek dál. V jednom rozhovoru si narazil na problematiku zdraví a štěstí. Tak mě zajímá, jakoby, co ovlivňuje co, vejce nebo slepice. Jakože když je člověk zdravý, jak může být šťastný, anebo když je člověk šťastný, tak vlastně je zdravější. Jak to je? No, asi to je jedno s druhým. No. Myslím jako, že to nepůjde říct, jakože člověk, který je úplně zdravý, tak rovnou. No, je to, můj pohled na věc je takový, že často se na to dělám skrz takovou tu Maslovou pyramidu, která začíná od nějakých základních potřeb. A je to tak, že to zdraví je takový ten nutný předpoklad k tomu, abychom mohli do těch vyšších příček z té Maslové pyramidy. Takže když jsme nemocní a řešíme něco, se nám stalo, ať už úraz nebo nějaká nemoc, tak se nám těžko pak budou hlubší vztahy, protože je těžké neřešit to, co nás ovlivňuje prostě teď a tady a pořád a těžko se od toho člověk oprostí, že jo. Takže proto to téma právě zdraví taky tam přidáváme vždycky jako tu základní kostku, nad kterou se potom staví, protože bez toho zdraví se těžko přechází dál, ale ono se to ovlivňuje samozřejmě zase i opačným směrem, no. Zase se ukazuje, že lidi, kteří mají ty lepší vztahy a kteří dělají něco smysluplného, tak se dožívají delšího věku, že jo, neboli mají dlouhodobější zdraví. Hezký příklad můj oblíbený na přednáškách je ostrov Okinawa v Japonsku, o tom často povídá Peťa Ludvík, že jo, jestli si ho někde zaznamenal některou z jeho přednášek třeba o dlouhověkosti, tak já jsem to viděl na nějakém TED Talku, kde zkoumali, kde se lidi dožívají nejvyššího věku a kde jsou zdraví v nejvyšším věku a zjistili, že jedno z těch míst na světě, kromě Sicílie, je třeba Okinawa, ostrov na jihu v Japonsku. A když zkoumali, proč to tak je, tak zjistili, že tam na jednu stranu neexistuje pojem důchodu, že lidi neodchází do důchodu prostě, ale často se tam mluví o něčem, čemu se říká ikigai, což se volně překládá jako důvod, proč ráno vstát z postele, nebo ten životní smysl, kde a definuji to jako, že se potkává to, co mám rád, s tím, za co mi někdo je schopen zaplatit, s tím, co někomu pomáhá a s tím, v čem jsem dobrý. To je ty čtyři věci, že když se potkávají, tak člověk má to svoje ikigai. A potom, což znamená, že člověk dělá něco, co opravdu dá hluboký smysl, protože se zapojuje třeba někde v komunitě a opravdu to má dopad potom jakože na větších datech, na ty lidi v Okinavě, kde tohle mají jako filozofii, jako široce rozšířenou, to, že to je místo s největší koncentrací 100 plus letých lidí na světě. No. Mm-hmm. To, že opravdu hluboce rozumí tomu smyslu, proč a co teďka zrovna dělají. Jasně, no. Takhle ty většinou řešíš vlastně v práci z pohledu vlastně do toho konzultanta. Ty firmy, protože ta firma chce, aby ten zaměstnanec nebo ty zaměstnanci, aby byli šťastní, aby vlastně zvýšili produktivitu vlastně a tak dále, všechno, všechno se vším. Je blbé, když to podíváš, jenom kvůli tomu, když to jako chceme vydělat víc peněz, tak uděláme šťastnější, abychom víc vymáčili. Moje otázka je spíš o tom, když to bude z druhé strany, jsi člověk, tvoje vedení té firmy o tomhle tom pravděpodobně, že nikdy neslyšelo, což asi většina případů v Čechách.
Co bys doporučil takovému člověku, aby v té práci si to prostředí zlepšil, aby mohl být šťastnější? Tam jako záleží, no. Někdy ta, ale je to podle mě ta nejzazší varianta, je najít jinou práci, ale tam bych rozhodně nezačínal v tom řešení. No. Je daleko víc metod, jak k tomu přistoupit, a tam, kde se dá třeba hezky začínat, ono právě, nevím, kde jsem to poprvé dal hezky do kontrastu, ale často se říká, dělejte to, co milujete, a pak budete šťastní. To znamená, jakože, že přijďte si na tu vaši vášeň, a pak se najde práce, kde budete moct dělat. Ale zdá se, že ta udržitelnější cesta k spokojenému, šťastnému životu je opačně. To znamená, milujte to, co děláte. A často to tak právě je, no, i když se tak nezdá, že člověk dělá něco, v čem je dobrý, a naučí se tu věc milovat, tu činnost samotnou milovat, tu podstatu toho, co dělá dnes a denně v práci. A tam to pak přichází. No a třeba nástroj konkrétně na tohle v práci je něco, čemu Amy Wrzniewski říká job crafting. Oni dělají velké studie právě zase o tom spokojenosti lidí v práci, řekněme. A nadizajnovali takový jednoduchý přístup, kterému oni to mají rozdělené do nějakých konkrétnějších věcí, to dá najít na internetu, ale je to o tom, že člověk se podívá na to, co jednak se teda zamyslí nad tím, co je pro něj v životě důležité, a které vztahy, kteří lidi jsou pro něj důležité, a které činnosti ho baví. A potom se podívá na to, co dělá v práci dnes a denně, a jaký tam je manipulační prostor v tom, co můžu změnit. A ten job crafting je o tom, že si snažím přizpůsobit tady tu práci trošku tomu, co mi vypadlo, ať už třeba z toho Paretova testu nebo z nějakých jiných, těm věcem, které jsou pro mě vnitřně důležité. A typicky je to tak, že čím dál víc v práci má člověk nějakou svobodu. Byť ano, jsou firmy a typy firm, kde člověk, když pracuje, když je nějakou manuální činnost, tak tam těžko může najednou jako si říct, že teďka vypne tady ten stroj a rozhodne se jít dělat něco úplně jiného. Ale tam to musí vycházet z trošku jináčí úrovně té organizace. Ale už jsem si našel nit. Job crafting. A je to o tom uvědomit si, že typicky ten job description, co mám v práci, ten popis pracovní pozice, mi neříká, co mám dělat prostě od 9 do 9.05 a co mám dělat od 9.05 do 9.10. A není tam po minutě rozepsané, co kdy přesně mám dělat, ale je to spíš, čeho mám dosáhnout, co jsou ty moje zodpovědnosti. A mezi nimi je velký manipulační prostor, jakože můžu si docela často rozhodnout, jak konkrétně to budu dělat, nebo s kým konkrétně se nejčastěji budu potkávat, nebo s kým zajdu na to kafe. A tam právě přichází ten job crafting. A ty jsi zmínil, že když přijdeš do firmy a máš konzultovat a vlastně štěstí v práci, takže pokud vlastně to vedení není s tím úplně v rovině a nesouhlasí s tím, takže vlastně tam nic nemůžeš. Ty jsi to, myslím, že popsal někde tak, že vlastně ryba smrdí od hlavy a že vlastně když... Na to hezký dokument, který jsme na Fish Head. Tak a když vlastně to vedení nechce, tak s tím nezmůže vůbec nic. Jak napadla taková otázka, jako pozniš to na vyšší úroveň, proč třeba Česká republika nemá ministra štěstí, nebo jakoby třeba, řekněme, že by se to dalo ještě povýšit, to, co děláš na firmy, že bys mohl třeba konzultovat i třeba i český stát? Třeba to tak jednou bude, že jo, ve Spojených arabských emirátech mají ministryní štěstí, a v Butánu tam měří hrubé domácí štěstí a ne hrubý domácí produkt. Takže je to otázka, ale já jsem si vybral, my jsme přesně jako tuhle diskuzi vlastně měli s klukami, jsme teďka tři, kteří se tomu věnujeme a kteří jsme si dali přesně tady ten společný cíl, že chceme pomoct lidem, aby byli lidma i v práci, aby byli šťastnější v té práci, aby tam mohli se vším přicházet, co si tam přinášejí. A přemýšleli jsme o tom, co je to naše hluboké, proč to děláme, čeho chceme dosáhnout. A zjistili jsme, že samozřejmě vychází to z toho, že chceme, aby nám bylo líp, a nám je líp, když jsou v pohodě, když se dá bavit, když je fajn těm lidem kolem nás, jo? Pak to prostě funguje. A jak se dají ovlivnit ty lidi kolem nás? No, viděli jsme tam, nebo vidíme tři způsoby, nebo tři cesty. Jedna je, že člověk se potkává s těma lidma one to one a s každým si něčím projde, nebo s každým si popovídá, co by mohlo fungovat, a někam mu pomůže se posunout a nastartuje to člověka, aby na sobě pracoval. Druhá možnost je naopak tohle jakoby od spodu k těm lidem. Druhá možnost by byla tady úplně zhora, být ministr štěstí a jít přes politiku a snažit se to ovlivnit opravdu zhora. Což, nevím, no, ta politika má tady u nás špatnou pověst, možná je to cesta, jak mít opravdu velký dopad, ale člověk asi na to musí mít velké koule a musí na to mít hroší kůži, což já nemám, uvidím, co můžu říkat za 10 let.
A třetí cesta, která možná ale může mít největší dopad, je právě skrz ty firmy, protože máme pocit, že, jak jsem říkal, lidi stráví v práci desítky tisíc hodin za život, to znamená, že ta práce na ně má velký dopad. A zároveň, pokud se někam pohne firma, to znamená, pokud se někam pohne třeba top management té firmy a začne tu firmu někam směřovat, tak najednou tím, že jsme nějakou dobu pracovali s nějakým týmem, nějakou skupinou lidí ve vrcholu té firmy, tak najednou to může propadnout a mít vliv na stovky, tisíce lidí v rámci té firmy, kteří jako, nemůže to být tak, že najednou jako šťastná firma všechny lidi flipne na to, aby najednou všechno začali řešit, ale myslím, že může jim dát prostor k tomu, aby si přišli na to, na tu svoji cestu, protože od každého cesta je vlastní a trošku jinačí. Takže proto cesta skrz ty firmy. No. Nedalo by se tomu dát třeba ten příměr, jako když přijdeš do firmy, že vlastně neřešíš to štěstí na ty nejvyšší úrovni, ale třeba na nějaký střední úrovni managementu a ta horní úroveň vlastně s tebou nekomunikuje, když vlastně ty necháváme úplně ten stát. Největší, jo. Když bychom jakoby postavili tu hierarchii tak, ono to tak není samozřejmě v té firmě, že ty firmy jsou úplně oddělení od státu. No, jakože máš pravdu v tom, že i když se bavíme s firma, tak vždycky jako je to tak, že nejlíp to funguje samozřejmě, když se to rovnou řeší na všech těch úrovních, že na jedné straně s něčím nějakým programem nebo nějakou svoji transformaci osobní prochází ten v hlavě té firmy, ale zároveň on neovlivní úplně všechno, tak potom se rozjíždí nějaké třeba programy pro ten střední management, kteří mají zase vliv na ty jednotlivé lidi, ale musí z toho nakonec padat ty nástroje, které používají ti lidi na denní bázi. No. Tak jako je to dobrý point, no. Jakože je možná potřeba pracovat i na hlavě a ono, nevím, no, moje teze je, že i když se začne od prostředka, tak to potom má vliv oběma směrama a stejně tak to může fungovat v těch firmách. Jakože myslím, že není vše ztraceno, pokud šéf to tak nevidí teďka, protože i tak může ve firmě vzniknout tým, ve kterém je lidem úplně fajn. Blbé je, že ten tým jako bude časem, když se bude posouvat, tak bude časem narážet na nějaké hranice toho, kam až může, kde ho pustí jako to, co je jako nad nima třeba. Ale můžou se dostat poměrně daleko jako sami a pak vznikají takové ty ostrůvky pozitivní deviace. Takže vlastně v takovém tom globálnějším pohledu vznikají ostrůvky pozitivní deviace ve firmách, že jo, v rámci České republiky. Přesně na tohle jsem narážel. Ale super je, že ty firmy se pak propojují a ty ostrůvky už začínají být docela velké a my to třeba vidíme skrz tu naši konferenci, když jsme poprvé vyhlásili konferenci Štěstí v práci, tak se nás samozřejmě dívali všichni divně. Přišli jsme tam tak 70-100 lidí, jakože známých kamarádů, které a jejich známých, které jsme ukecili, ať přijdou. Ale postupně za těch 5 let, nebo loni byl čtvrtý ročník, už jsme tam měli 500 lidí a už tam chodí jakože samozřejmě stovky lidí z firem. A zároveň jsme rozdělili CEO workshop, který je opravdu jenom pro ředitele firem, kteří se teďka potkávají, vznikla nám tam nějaká mastermind skupina. Takže už ani pro ředitele firem není tabu uvažovat o tématech, jako je štěstí v práci. Byť možná štěstí v práci a pořád přemýšlím, jestli je ten správný název, protože pro některé zbytečně to je ten červený hadr, který prostě tady to do práce nepatří, to je nějaké prostě tady tohle. Ale potom, až když máme možnost se bavit o té podstatě, tak zjistíme, jako, že to dává smysl. Já jsem si k tomu třeba došel tak, že když jsem si přečetl nějaké články, potom knížky, studie, tak najednou člověk si říká, že nedává smysl se tomu nějak nevěnovat, nebo aspoň nějak trošku to nevnímat, protože opravdu už docela víme o tom, hodně věcí nevíme, ale dost už víme o tom, jak to v hlavě funguje a jak vznikají ty vztahy a kdy se člověk cítí dobře. A je škoda tady tohle všechno jako říct, že to tam prostě američtí věci, ať si to nechají pro sebe a dělat si to pořád při starém, je škoda jako nevzít ty nové a čím dál novější výzkumy o tom, co a jak funguje. To je trošku jako strach z toho jít k doktorovi, aby slyšel diagnózu, že jo? To je pravda, no. A pak najednou už je pozdě, no. Dobrá, jsme na konci našeho rozhovoru. Já tě ještě, Michale, poprosím, jestli bys něco vzkázal úplně nakonec. Když bys chtěl vlastně lidem dát něco jednoduchého, být nějaký nástroj nebo myšlenku, nakonec, který by je udělali šťastnějšíma, ať už v práci nebo v hlavě. To je těžké dát tu jednu myšlenku, ale... Můžeš dát ty dvě. Tak jo, děkuji za možnost, tak přijďte na konferenci, to je to nejjednodušší, co se dá udělat a tam možná nějaká inspirace vznikne. A druhá věc je pro mě zkusit se na to dívat právě v tom z nadhledu a hledat si tam to svoje, že je fajn dívat se, co dělají ostatní, ale nejlepší je zkusit se podívat na tu podstatu těch věcí a najít si moji cestu k ním. A pro mě ta podstata je budovat si vztahy, které budou fungovat a budu mít možnost z nich jít do hloubky. Na druhé straně zabývat se tím smyslem a tím, co dělám a jaký to má dopad. A na třetí straně zkusit si budovat takzvaný růstový mindset, jako to hezky píše Carol Dweck ve své knížce
Nastavení mysli se mi se jmenuje ta knížka. A uvědomit si, že se já jako člověk můžu změnit a můžu růst a někam se posouvat. A i když teďka to nějak nemám, tak to nějak můžu mít, pokud na tom budu pracovat, ale je to o mě a o té práci mojí. Tak jenom připomenu, že na stránkách happyhands.com najdete dotazník, který vám právě může pomoct i v tomhle tom zamyšlení nad tím, co vás dělá šťastně. A je to práce ho vyplnit, ale myslím si, že to stojí za to. Takže já děkuju, to byl Michal Schreier pro happyhands.com. Děkuju moc.